Mario, gratuluju k vítězství v zápase s Mladou Boleslaví. Tohle nebyl obyčejný ligový zápas. Slavilo se 120. výročí od založení klubu. Nesvazovalo vám to tak trošku ruce, že je tenhle zápas tak důležitý, přestože jde o běžný ligový? Tak důležitý byl jako každý jiný. Chtěli jsme vyhrát a bylo to akorát umocněné tím, že Sparta má těch 120 let výročí. A myslím si, že jsme si to užili, že byl plný stadion a byl to hezký zápas, takže já si myslím, že v hlavách jsme to nějak při tom zápase neměli, že jsou nějaké oslavy a snažili jsme se vyhrát jako každý jiný zápas. Vezmeme to po pořadě, tomu utkání předcházela řada ceremoniálů na hrací ploše ještě předtím, než vlastně proběhl výkop. Vy jste tam docela dlouho stáli v trenkách, jenom v mikinách, to musí být pro hráče docela nepříjemný, že jo? Tak je to nepříjemný určitě, netrvalo to krátce, takže trošku jsme vytuhli, protože už je docela chladno, ale prostě počítali jsme s tím a prostě to muselo proběhnout. No. V tomhle utkání jste nastoupili v retro dresech s černou barvou, což je nezvyk oproti té tradiční rudý, tak jaký to bylo? Dělalo vám to třeba problémy nebo si zvykl úplně bez potíží? Tak já myslím, že to bylo naprosto v pohodě, ty dresy byly hezký a myslím, že jsme s tím žádný problém neměli, že to bylo pro nás takový zpestření. Mladá Boleslav nás trošičku zaskočila tím úvodním gólem, ale vy jste znovu, jako už tolikrát v minulých zápasech, prokázali velkou psychickou sílu a nasázeli jste jí 4 branky. To je velký povzbuzení do těch dalších zápasů a především do toho jara, že jo? Přesně tak, tak jsme teďka vlastně, můžeme říct, že jsme podzimní mistr a není to první zápas, co jsme prohrávali a ani na vteřinu jsem nepochyboval o tom, že bychom nevyhráli, než nám pomohl ten gól do šatny samozřejmě. Ale jsou rád, že jsme to zvládli a že ty oslavy si teďka můžeme užít. Ty jsi tam měl nejvíc práce s Nešporem, ale Chramostu jste prakticky ze zápasu vymazali, tak jak se ti hrálo na tyhle dva mladoboleslavský útočníky? Tak Chramosta, to řekl správně, že ten nebyl moc vidět. Spíš čekal na nějaký sklepávky nebo něco od toho Nešpora, ten je nepříjemný, je rychlej, důrazný, ale já myslím, že Boleslav kromě toho gólu nebo těch standardek, co měli, tak nějak výrazně nám nehrozili, takže si myslím, že jsme to měli pod kontrolou. Laďo, gratuluju k vítězství, gratuluju především ke gólu, ten dneska byl extrémně důležitý, je to tak? Tak samozřejmě jsem rád, že jsem dal branku a byla vyrovnávací, byla do poločasu, takže dá se říct, ano, byl důležitý pro nás. Jak moc vás zaskočil ten úvodní gol Boleslavy, protože vy jste hosty tlačili, měli jste tam velký šance, ale ten gol nepřicházel a najednou přišel na druhé straně? Tak bylo to hodně nepříjemný, samozřejmě ze standardky to tam nějak propadlo a padlo to tam a zase jsme měli spousty času na to ten zápas otočit a věřil jsem v to, že prostě když zabereme, mákneme a budeme jezdit makat, tak to otočíme. Vy jste zase ukázali tu psychickou sílu, kdy jste zvládli zápas otočit a v tom druhém poločase už to zase byla ta stará známá Sparta, jak se prezentuje v domácím prostředí. Čím to je? Kde se v tomhle mladém kádru bere tolik sebevědomí v těchto chvílích? Tak těžko říct, čím to je, ale tak určitě nám dneska pomohla atmosféra, která byla úžasná, diváci nás prostě tlačili za tím výsledkem a to vás strašně nakopne, když vás 15 000 tlačí za tím, abyste vyrovnali, pak dali další gol, takže určitě to je jeden z těch důvodů a prostě všichni makají naplno, dávají do toho všechno a tím pádem pak se to odvíjí na hřišti. Ještě k tomu tvýmu gólu, to byla klasická akce, průnik po levé straně a střela na bližší tyč. Já už jsem si všiml, že jsi to zkoušel v několika předchozích zápasech, takže předpokládám, že to byl účel. Zkoušel jsem to dvakrát bohužel špatně s Teplicema, nevím, ještě s někým. Dvakrát jsem trefil boční tyč, ale zrovna dneska před zápasem Mára Čech říká, když furt tak zkoušej, ono to tam určitě padne a hned jak jsem šel z té strany, mě to blesklo hlavou, že to tam prostě zkusím a že buď to tam padne, nebo dostanu CRS od kluku. Ty už si teďka zmínil fanoušky, jak jsi užíval tu sváteční narozeninovou atmosféru, protože fanoušci vám chorálama přáli, nejen, že vás hnali do boje, ale i přáli klubu takovýma těma klasickýma popěvkama narozeninovýma. Tak jak jsi to užil? Tak řekl bych, že to byly krásné narozeniny a myslím, že jsme si to všichni užili, protože diváci dneska byli úžasní, všechno, Korea v té 12. minutě. Kouk jsem se taky a bylo to opravdu úžasný, opravdu musíme dneska poděkovat, protože nás zatím hnali a udělali to krásný to výročí.